Jseš půl. Tam je to za mě, aspoň že mám brýle, abych na to viděl, na tu ceduli. Říkám, třikrát jsem vydal nosítka, třikrát tady je sanita. Ne, nebudu vyndávat. Ty už si ze mě dělají, no. To ještě trefil toho nejměkčího. Co, urostli hezké ty kuci od vás. Pomalu, pomalu! Pojď, pojď, pojď!
Řekni jenom Martinovi Vítničkovi, jak mi obejde ten vstup. On o tom ví. Jo, dobrý, díky. Jo, čau, čau. Otoce na les, sedm tady volná. To bych taky nepísknul, ale... Yeah.
Pojď, jsou tu dva na dva. Euro, ale. Mirko, jo, Martine. To celé vidět. Voláte tenhle, tak si to ser. Nečuju.
Come on,
Thank you.
Thank you.
No jasně. No máš auto už jde Stanecko! To si naběh docela ten váš, ale to si naběh, ten dělá MMA. Yeah.
300 gól, žlutá 300, to tam chceš za 11, to je v pohodě. Pohodě, ještě dva. K hovnu v té bráně! Thank you.
tam jsem se tě na něco odkopnu balón, ty vole. Hodí do vápna! Ale to nej tomu mladýmu, co tam nastupuje! Až 500. Ale koukáš, že je to všude stejný. Pojď hrát.